Skejstu. Skejstu. Skejstu, král Minecraftu. Celého světu, celého streamu a z dřevo z MC. Po něm je hotová party, teprve začíná do 8 hodin stream. Minecraft. Jsi Minecraftový hráč, někoho to usere, jak furt hraješ Minecraft. Ale ty jsi jinej než ostatní, sice vlasy masa, kdyby si měl baska. Ale to nevadí, si nás hrdina Minecraftu, jedině Skejst. S náma hraj Olympii vždycky na prvním místě v Minecraftovém poctu a holky umírej. Po jeho streamu celý ty mapy na nastavení, který plánuje natočit, dávala velká dřina a dřevozem si bude odtet jeho faninka navzdy. Skejstu. Minecraft YouTuber, Minecraft YouTuber, Minecraft YouTuber, nejlepší na světě. Minecraft YouTuber, si Minecraft jezda, která září až do nebe.